Čau, tady tady Ké, Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa, nevíme, jak se jmenuje. A třeba se to ještě v průběhu mapy dozvíme. No, je to zase mapa, která je 4 roky stará, skoro 5. Je to ze srpna 2012. Tak jo. Čau, si pouštím stopky, dneska máme. Dneska úterý, 21. února, čtvrt na 5 odpoledne, tak stopky běží. A tady vidíte, že mapu vytvořil hráč nebo uživatel, který se jmenuje Karines007. A říkal, že je k tomu potřeba speciální... Ne, se mi zdálo, texturpack, jenomže... Zkusili jsme se ho stáhnout, ale... To můžu klidně i ukázat. Tady prostě ho v tom seznamu nemám. Nezdálo se mi to, právě mi dostal logická hodla. No tak si myslím, že mi přečíst cedulky, ne? No. Takže pravidla. Hraje v multiplayeru, nečítovat plus nehackovat, nejíč bloky, nepodvádět, projdeš dveřmi a zpět nesmíš. Tuto část hraje na písmo. Používej texturpack od Karines007, ale klidně odkaz na stažení toho texturpacku vám do popisku videa. Mapa od Karines007. Pravidla v multiplayeru, plus také normální pravidla. Typu je povoleno jen pětkrát, neměnit si game mod. Pokud se nic nepokazí, máte v rohu videa Zekiru v pohled. Co to je tady dole? Aha, postav. Jak spawnuli jsme se zase tamhle za stěnou. Nebo to aspoň já, ne někde Zekir. Kde se spawnul jsi? Jo, čeho, že někde jinde. Very hard. Já se spíš bojím, že jsem to seknal, že proto spadnu. To je x nula šokant, ne? X rovná se nula? Počkej. Nebudem to nahoru potřebovat, napiš to ještě tak do chatu. Ne, tam je iba, že ta srdnice x in nula. To víš já. Dám F3. Je tak. Počkej, kudy teďka je tudy. Tak čekej na mě. No a teraz. A tím jak jsme na flat světě, jak to mám? Při natáčení krásných 80 FPS. Tak... Vidíš, kde mám jít teraz? Asi dolů, ne? Na tu hlínu, nebo já nevím. No a skaděl potom tam. Tam jsou dveře. Tam je díra. Tu, Zekir. Jo, ty jsi šel tam. To jsi udělal špatně. Pojď nahoru. Jak? To plné. Hej, tady skočíš do kirtu, na bedrock a na hlínu, tak tam jsou dveře. Vidíš tam tu díru tady na té stěně? No. Tam vyskočíš. Jsi tam? No. Dobrá, já taky. Počkej, tady něco je. Kam jsi šel? Co to je? Tam totiž byla taky nějaká místnost ještě. Tak já nevím kam dřív. Tak tam to asi nejde očividně. Co tady to vůbec? Celá zvláštní mapa, co? Dost. No to jsi mě možná jednoduše bys to skočil z toho bloku. No, a ty jsi to dá, tak to je dobrý. No, co žebříku na žebřík. A zaskočku. No a teraz. Teďka? To hej. Takže já si můžu taky tady. Tady je možnost. Tak. Počkej, jak jsi tam dostal? Normálně. Sakra, jsem to udělal si blbě, co? Tak taky čekej na mě. Ok. To udělal blbě. Ty jsi skočil do té vody? No. Hej, dvere, ty vole, tu dá. Tam je. Ty krása. Aha, můžu skákat po dveřích. Měli jsme to už někdy, že jsme skákali po dveřích, mám pocit, že ne, ne. Nevím. Aha, já jsem to přeskočil. A tam taky něco je potom. To jsi skočil jak? S rozběhem nebo bez rozběhu? Já nevím, asi z rozběhu. Asi? Jo, s rozběhem. Tak čekej na mě.
Dohodneme se vždycky na sebe, budeme čekat, jo? OK. Ty vole. Mříže. Ale to dobře, že jsme ani jednou nemuseli použít pump point. Všimáš si? No, ani mě třeba si myslel. Co to je? Logika 1. Co to je? Nejco to má Goro logika. Nemá logika. Ale já nejsem ty, jo. Je tam něco? No. Tak. To trošku. Mříže. Kudy dolů? To je, kudy se mám dostat za kyr? Jak jsi dostal těch dveří? Normálně. Logika, ty vole. Aha. Co to je? Ouu. Které si chvilku strávíme, co? Sorry. Ej, to ta jedna desátka prostě, jak to tam půcháš, jak... Ty vole. Já to bych mohl už rozpamponovat, bylo to prostě raz paní, že... Já ničím už potom. Tak, však skákej, já si dám tady spam point. No, skákaj, no. Sorry. No už spawn point si dám tam v rohu. Hej, ty sám zastavíš. Přesně tam zastavíš. Sorry no, neboj se, taky jsem spadl. Ty kráso. Tam je něco. Tak si jsem pojď dát spawn point, tady na ty dvoj bok. Já si dám tu a jdem peřet těba. No ty to určitě nečekaj, nezastavíš. Tak víš, jaký to je hnus skákat tady pod to, ten jeden blok. Ty vole. Ten jeden blok je snad těžší než skákat tři. Já to přeskakuju. Na jeden zátah to bohužel nejde. Musíš tě zastavit, jo. No, a vždy mě díš, proč zastavuju. No, ty tak nečekaně zastavíš. Tak. A že skážeš po jednom a ne po troch, jako já. Víš, proč je tady to dřevo v tom? Ty sebi. Ne. Škoda. Jo, jak teďka, jasně. Puh, tu mám, to přišel. Nahoru? Zpět do ní nemám. A dal jsem ho taky. Ty vole. Tak víš ale. Huh, Zekir. Ten spíš přeletěl až na tu stěnu protější. Ničo. Já, dobré jsem tu. Já jsem nedal spawn point. Víš, že tam bylo na mě nic game mode. Pravidlo. A co mám robiť? No zabít se od začátku. Stejně jako já. Kill. A to zvědavě, kde budu. Ty vole, já jsem to pro tady, jo. Ne, já jsem idiot, já jsem skočil v blbě. Ale za kýpa je to, možná bude. Speed. No, ale nepůjde. A už jedinou to skočil, co mě respawn. Ty jsi mi suchá, mě řekl, kde mám. Pracujeme, ne? Really? A to máš speed, kámo. To máš speed. Ale voda. Teraz to skočím a vtedy prostě ne. Kam teď? To je logika. Všechno tam ty divinu. Kam? No? To se zvědavej, co teďka myslíš. Aha. Tak nic, no. Ah, les. Ale by se mi jaký tam mapa nápadit, tam to třeba jako nenapadlo udělat. Aha, tak asi jsem neměl jíst nahoru, co má ten strom. Nebo jo? Zekir. Ne, ty vole, mám se spadl. Really? Co pak? Neskočím dvě boky, či já taky ne. Ty vole, já jsem to taky neskočil. Já jsem na začátku.
Sesmi. Taky přišel jsem na možnost, tak se to krásně zkrátit, podívej. Přes ty stromy, čum? Okej. Okay. Jsem to odskočil, takže může jít. A já mě tam taky úplně. Ano, ty a tyčka, za kdo se ti bude líbit. Zrazu. Před náma jsou potom TNTčka. Ty vole. Asi jak to no. Co to tam je? Co to cvaká? Hej, ale ten naraz se to zlaví. Ne, to je, nevím, jak je znovu prostě. Já... Prostě naraz se to za rohom objeví rada, je to úplně tlustý. Počkej. To nejde tam nič robiť, bo to je prostě zdrkované. Aha, já jsem tady, dobré. No choď ty. Čekej. Musím se soustředit. Já prostě vždycky z toho spadnu z téhle kostky. Už po druhý jsem z toho spad. Aha. Koukám, že ty taky no. Určitě. Vidíš? Já jsem takhle z toho spadl už dvakrát. Aha, máme asi to je skočit. Máme vyrovnaný skóre. Vy tam musíte, tak co se stělo? Asi to jde skočit. Asi to jde skočit, určitě. No ty jsi dobrý. Tyhle, teď jsem tam rovna skočil na to, to si děláš srandu, že teďka neskočil, jak si dávám game on. Čo jsi tam skočil, kde? Jsem na tuhle kostku právě. Ale jak se stěl. No a tam to nejde skočit prostě. Jdeš zkusit tohle. Tam to nejde skočit. Počkej. Ne, nejde. Ty vole. Žuž, jedna deset krát, ale no. Shift. Ne, nejde. A co zkusit zmáčkou mezerník? Jenom prostě mezerník, vydrž. Proč to ničíš? Mluví to zavadze. Čemu ti tam překáží? No, ještě je to nevidím přes toho Sekira. Je. Nic se nestalo. Oh. Počkej, myslel si, že je konec. Jdi za lávu a pokračuj. Neskákej na diamantové bloky, Vlad. Nevíš, co mám dělat teďka? Chceš... Hej, vím. Co? Jdem teďka, pojď pryč. No. Hm? Vodu. Čau. Jak jsi to udělal? Taky jak jsi to udělal? No tehdy by on tam ten blok vrátil zpátky. Co jsi udělal? Nič. What the fuck? No, tak to nechápu, proč mi se to nepovedlo. No, ale tady tam se. Já jsem tu popohal to TNTčka, no, bo to potom bude TNTčka, jsi to zapaloval. Už jsem ti říkal, že tam jsou před náma TNTčka. Ty je proč tady... Proč se tady rozbíhá? To je věc, prostě nepřeže brnění. Co tam je napsáno? Dneska dělám si zobrazit jakože brnění. Vozík máš v trubla. Mhm, a jaký? Ne, nejdeš. Kde tu, Ender trubla. Co jsou ty diamantové broky? To je fakt logika, to se tu na to Ender truhu a se toho žného postaví. Ta věc, bez které nepřežiješ, je brnění. A že to přežiju, ne? Au. Ty vole. Jo, dobré. Ty... No, nepřežiješ, lebo logika. Tak... Hej, jakože tento tu... Tak se kýpneme brnění. To robí. No, lebo chápeš, že to Ender čestku. Logika, ty vole. Tak případně. To... Jaký si vezmeme brnění? Kožený. Kožený, já vidím, že mám diamantovou helmu v ruce, jasně. Sorry, omlouváme se za cheaty, kam jsi to hodil? Když jsi dobrý, ty mě to vidíš dolů. Co? To ten byl vozík. Můj? To byl můj vlastně. Jo, prostě jsi to tam hodil dolů, když ho tu. No, bo já jsem si ho svou položil. Tak jeď. Jak? Véčkem? Nejde.
Tak snad to teďka přežiju. Jo, nasadil jsem si to brnění, dobré. Au, au, ty já to nepřežiju ani teďka. Přežiješ. Jo, přežil jsem. What? A mě zhořel vozík. Až teď je konec, díky, že jsi to dokázal, no. Ty já chcípnu. Dobré. Kde jsem? Aha. Díky, tak je to vysoký. Nevím, nevidím nakonec. Provatíme si potom tu mapu, než se odbouchneš. No, stihli jsme to celkem rychle, 15 minut mám zase na stopkách. Aha, what the fuck? Ne? Vrať to. A jak? Co tam mám vrátit, když je pistol tam? No ten prešupej, že by si skočil zpátky. Ne, ty vole. No, a když tě ho tam položím, co ti to pomůže, když tam si vyskočíš? Nevyskočím. Jako, věř mi, dva velký vážně do vzduchu skákat neumím. No, tak když se tě tam položil, no tak čo? No, tak bych zasunul ten pistol, no, měl bych to v pohodě. Co za tohle? To se mi nelíbí. Nic už. Už nic. Co to bylo? Že pistol mi jsou pod tím. Aha, zajímavá mapa, tak taky pojď to proletět. Zajímavé, že když to hraješ na multiaku, no tak to nejde hrát. No jako, povím, třeba by to nebylo ani v synku. Tak, je mi jasný, co chceš dělat, no. Bylo mi to jasný úplně, tak pojď od začátku to. Krát mě fakt trošku mezi, že to jsme nemohli ten texturpack použít. Mám ti to odpálit? Ještě ne. A teď? Ne, já to dám na celou mapu najprv. Ach jo. Tak, dobré. Málo TNTčka, málo TNTčka. Málo? TNTčka, teď máš kreativ. Hej kamera, ale málo jsem ještě položil. Podaří zničit ten bedrock, no, to jsem fakt věděl. Pej, tady na tu hlínu jsem myslel, že skočíš tu. Jaký bedrock? No, ještě tady zůstal. Kde? Pej, tady na tu hlínu jsem předtím myslel, že skočíš. Sem. Nikdy neskočím. Už to můžu odpálit? Ne. Jo, ty vole. Zdržuj. Já? Však, čo? Já, ty. Každá mapa, když se dohraje, se musí odpálit. No to jsi slyšel kde? Od Bedrihu. Když dohrali dropra. Když tam odpadoval ještě okrom. Oh oh. Čo? Sorry. Sorry, je to. Tak se aspoň podíváme. Jdeš koukat? Ani FPSka nemusí. Ty krásu, fakt jsi to naládoval. Ještě tady. No, co to je ne? Ty vole, ten blbec. Já si to chci normálně odbuchnout a pozřít na to. A tím, že tam podbuchuješ, tak potom to ani hodně. Já to nemůžu, že to začalo hořet. Proč mám hodně u sebe? Hod. Můžu odpálit? Začalo hořet. Ne! Jsem čekal spíš, že to až na podlahu, no to je jedno. Čo je dobré? No chápem, proč bejt? Že jsem si sem hodil Flint and Steel? Ach jo. No ale taky radle. Ten drtek, co byl, tak udělal peknou spoušť. No ještě tady máš potom za to, tady potom za tím redstone, jo, tady za stí. Jak teče ta voda. Zajímavý redstone, co? Se strojou bez takový obvod? Ne. Very hard. Ach jo. No ale říkám, pěknou spoušť to udělal, dáme dokonce jednou odvítlo až tam dozadu. No jak řekli, jak se ti ta mapa líbila? 250 z minus 1. To je zajímavé, kam na tyhle tři čísla vůbec chodíš. Sprtek si chtěl. Počkej, tam je to ještě nějakou... Tam. Tam, to, na, to dáme kuláve, to už je taková časovaná bomba. Taky už ti to hoří. A už to padá. A už to bouchne.
Pum. Ale nic to neudělalo. Jo, tam to dobře hoří. Hoří, hoří, hasiči. Moje zapálit. Já už to odpaluju. Na těch stromech. No. A když chceš. Ty, tak bouchne to na těch stromech nebo co? Já už. Dáme ti to zeky nějak na konci zhasno. Tak je na konci ti to zhaslo. Tak já jsem to možná ten dvěčka někdo dal na peněz. No jsem si myslel, že to je teď často se třeba budeš jít to bouchnout. No to je jedno. Just...